Krása, já jsem měl tak chrošný sen. Pane Bože, já se musím umýt. Jestli si opravuju vlasy, tak... Díky, já jsem ale krásná. No nic, jdu... Musím jít do práce dneska, se schodím ráno. Jo, to stýchám, jste. Ale jste, musím... odeslat e-mail. Tak si jestli koupím něco, nebo nějak, tady nějaký nový iPhone. Dobře, jdu se vykoupat, mám připravený auto a jo, budu to rychleji.